Ríšánek. Zároveň si pánové vybojovali pěknou finanční prémii v rámci své trofeje ve výši 75 000 korun. Takže přijmou ohodnocení od slečního paní Céline Guest z Renault Sport France a pana Jeana Pascala Gottu. Takže gratulace. R3ček trafí Lubomír Minařík a Honza Ryšánek. Citroën DS3 R3T, tak to je startovní číslo 79.